Tradice masopustu spojená s vepřovými hody v Janovicích nad Úhlavou opět nesklamala. Pestrobarevné masky a účastníci setkání se sešli u městského úřadu. Tradice masopustu a vepřových hodů v Janovicích nad Úhlavou byla založena před 4 lety. Jedná se o akci, která jejíž hlavním důvodem a hlavním účelem je, aby se lidé sešli, pobavili, dobře se najedli, dobře popili a měli dobrou náladu. Než se všichni vydali do ulic za doprovodu kapely, musel k tomu nejdříve starosta města udělit souhlas. Náš dobrý milý, prosíme vás v tuto chvíli o slavnostní městem průchodu našeho masopustního průvodu. Masopust je jednou v roce. A tak všichni ruku v ruce, veselice tady chceme, zaspíváme, popijeme. Připomenem starý zvyk, zkusíme vás pobavit. Projdeme městem, zatančíme a maškary vám představíme. Do města veselo vezeme, dneska se všichni smát chceme. Nyní se kloníme hluboce. Pokloňte se všichni. Tak. A vrátíme se zas po roce. A teď se budu muset nějakým způsobem předělat do nějakého státu. Tak já bych šel, jestli můžu, za českého lva. Dobře. No krása, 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 krása. Masopust, masopust, a to s ním bude kus. V Janovicích, ne? O těch psal? Kdo o nich psal Urvajs, no? Víš to? Já nevím, teď Urvajs, ty asi taky ne. Rok se s rokem sešel, my jsme tady zas. Každý rád jsem přišel, nastal maškar čas. Nesem zprávy dobré, špatné, však to brzy poznáte. Musíme vás poučit, ať se v tom líp vyznáte. Děkuju všem, kteří se zúčastnili, děkuju hlavně těm, kteří byli ochotni převléci se za masky a dělat legraci pro všechny ostatní. Takže díky.